Lesozdar! Za to, co v lese vidíte, cítíte a slyšíte, může biodiverzita. Co se ale stane, když se z lesa vytratí? Zdravý les funguje jako levná klimatizace. Poink, ochlazuje atmosféru a funguje jako filtr, poink, který odstraňuje škodlivé látky. Je tak na něm závislá kvalita vody, ovzduší i půdy. Z lesa se ale stala tak trochu farma na dřevo a postupně chřadne pod tíhou klimatické změny. Les přestane fungovat jako klimatizace, pitné vody ubude a ubude i těch, jejichž domovem je pouze les. A nakonec se změní i život nás, lidí. Dají se lesy zachránit? To zjistíte na Boink.